Audiotéka uvádí audioknihu Viktorína Šulce Monstru podoben ze série Panoptikum sexuálních vražd. Čtou Miroslav Táborský a Luboš Ondráček. Jekot a tma. Když ho sem tenkrát přivezli do státní nemocnice pro duševní choré zločince, vnímal jen temnotu a hlasité ječení, Tma vládla v jeho nitru, tam, co se vždycky ukrýval před skutečným světem. A je kot? To byly hlasy zlých duchů. Snažili se ho v oné tmě najít. Dotírali na něj hrozbami. Robert Boch, Psycho 2 Přišly dny vyšetřování, kdy se v případu zdánlivě nic nedělo. Dny plné ničeho. Dny jako zaběhnutí psy. HBO Temný případ. Prolog. Sny o krvi. Ale které jsou ty pravé? Ve zlomku vteřiny jsem si uvědomila, že přesně ví, jak musí moje hrdlo zmáčknout, aby mě rychle ochromil. Byl to rychlý, účinný hmat. Rázem jsem nemohla křičet ani dýchat. Všechny věci, které mi upadly na zem, nechal bez povšimnutí. Neměl ani snahu mě svlékat nebo něco podobného. Já jsem přesvědčena, že mušlo jen o to, aby mě zabil. Co by dělal pak, až bych byla mrtvá? Kdo ví? Z výpovědi jedné oběti sériového sexuálního predátora Alexandra Kravce. Nejde o primárně agresivní osobnost, Přítomnost strukturované sexuální deviace neprokázána. Velmi jsme zvažovali přítomnost specifické sexuální agresivity nebo sadismu nebo stíhaná trestná činnost, opakované napadení mladých neznámých žen s vynucenou sexuální interakcí. K tomu dává předpoklady. V sexuální anamnéze, stejně jako při opakovaném PPG vyšetření, jsme však nezjistili nic, co by pro tuto sexuální úchylku svědčilo. Nezjišťujeme ani přítomnost typických sadistických rituálů. Z forenzního posudku zkoumání duševního stavu Alexandra Kravce. Vítejte, Panoptikum sexuálních vražd pro vás, vážení návštěvníci, otevírá už třetí tajemnou, hrůziplnou a především tragickou chodbu. Má název Monstru podoben. Zhruba tři desítky zajímavých případů čekají na čtenáře nového dílu. Mimořádné, pravdě monstrózní kriminální kauzy, především z období konce minulého století, nás zavedou k prázdninovému školnímu hřišti, ale také na největší pražský hřbitov, kde mezi vznešenými, byť omšelými patricijskými hrobkami, jaksi přebývá jedna mrtvola. Čerstvá mrtvola. Dále na střechu věžového domu, kam zdánlivě nemá nikdo přístup, pravda s výjimkou neznámého vraha. Rovněž do sklepa, samozřejmě i do lesa a také ke studnám, které zdaleka neobsahují jen čirou vodu. Budeme se pohybovat v blízkosti důvěry hodně vystupujícího postaršího muže, bezmocně ťukajícího kolem sebe bílou holí. Může slepec vraždit? Možná budeme překvapeni, jak dojemné, vstřícné či intimní inzeráty si dokáží vyměnit lidé pobírající už drahná léta starobní důchod. Někdy to ovšem končívá kalhotkami obtočenými a utaženými kolem milenčina hrdla. Není divu, že dopad a rozměr několika vražd zařazených do tohoto svazku Panoptika v dobré víře o naprosté výjimečnosti a výlučnosti kauzy zhodnotili novináři, ale i mnohem uvážlivější kriminalisté či soudci: Tento čin nemá obdoby. Svým způsobem měli dotyční lidé pravdu. Tyto vraždy skutečně nemají v historii analogického souputníka. Jsou a nejspíš navždy, doufejme, zůstanou děsivým originálem. Kdo ale přesně změří a propočítá příslušnou porci bestiality, monstroznosti a šoku veřejnosti? Lze vůbec sestavit žebříček zvrácenosti? Scéna zločinu připomínala horor. Zdání klame. O šálivých dojmech prvního pohledu často hovořil slavný psychoanalytik Karl Gustav Jung. Stará čtenářská vzpomínka mi zase napovídá, že obdobně se vyjádřil i Leon Clifton v řadách obecného čtenářstva kdysi tak oblíbený soukromý detektiv. Zdání klame. Ostatně Cliftonův ryze moderní a autentický kolega, policejní vyšetřovatel z masa a kostí, konstatuje, co si velmi podobného. Nikoli všechno, co vypadá jako sexuální vražda, sexuální vraždou doopravdy je. V minulém díle Panoptika tak se skepsí zkušeného praktika prohlásil šéf Severomonavské mordparty plukovník Judr Luboš Valerian, PhD. Šlo vlastně o leitmotiv jednoho z jeho vydařených epilogů. Připomenul v něm kauzu ze září 1988, kdy v Ostravě Porubě objevili raní chodci poblíž školního hřiště v křoví mezi stromy skrvavené a zohavené ženské tělo spočívající v bizarní poloze. Byl to ostatně šok i pro zkušené kriminalisty z výjezdové skupiny. Podle pozdějšího pitevního protokolu neslo tělo jedenáct bodných a řezných ran. Všechny měly vitální charakter. Na rozdíl od posmrtného poranění při odříznutí levého prsu, oddělení vnějšího genitálu či rozsáhlé řezné rány ve stytké krajině. Odříznuté části ležely pohozené na místě činu nedaleko od těla mrtvé ženy. Nešlo jen o způsob zohávení. I další podoba místa nálezu vypovídala jasně, že máme před sebou vraždu spáchanou sexuálním deviantem nejhrubšího zrna. Zcela nahá žena ležela na zádech se široce rozpaženýma rukama, nohy měla zvednuté pod úhlem 45 stupňů a opírali se v jakoby lascivní nastrojené póze o spodní větve okolního křovinatého porostu. Tolik rozehrání situace. Analogicky nám mohou předchozí řádky připomenout brněnský mord z ledna 1981, spadající do kauzy pětinásobného sadistického vraha Ladislava Hojera, nahá oběť poškození těla v oblasti prsou a genitálu, nebo ještě mnohem starší kauzu Svatoslava Štěpánka z Roudnice nad Labem, umanutého na ženské prsy. Dopřejme si malé opáčko. Nezaměstnaný zahradník usmrtil v Dubnu a Květnu roku 1936 tělnatou mlékařku i mnohem mladší a hubenější studentku. Oba prsy třískové jsem odřízl v jednom kuse. Zajímalo mě, jak vypadají zevnitř. Taky Jiřině šťastných bych je odřízl. Chtěl jsem proskoumat, jak vypadají prsy mladé ženy na rozdíl od Štěpánka nepředstavoval sklenář Hojer vědecký typ. Řešil věc jinak, měl totiž kanibalské sklony. Asi po týdnu odříznuté kusy těla z brněnské oběti vytáhl ze své ledničky v pražském motole, uvařil ve slané vodě a část snědl s dopomocí ostré francouzské hořčice a křenu. Byl jsem na to zvědavej, ale žádnej pošmak to nebyl, rozmrzele, jakoby v záchvatu podivného estéctví vyhodil do kontejneru použitý hrnec. Dva historické případy z minulého století patří v rámci našeho vyprávění k těm nejotřesnějším. Jak k ním přináleží, nebo naopak, jak se vymyká epilogová kauza z ostravy poruby? Nakonec se ukázalo, že mort zapříčinila opilecká hádka dvou bývalých partnerů. Čestmír Kusí ubodal loveckým nožem ex-manželku Zdenu, kdy zjistil, že žena je mrtvá, přesně řečeno, že jejím usmrcením vykročil směrem k dlouholetému kriminálu, pomstil se oběti drsným zohavením jejího těla v intimních partiích. Kusí explozivní psychopat s tak silnými afekty agrese a zuřivosti, že lajkům v jeho okolí to připomínalo až mrákotné epileptické záchvaty, nebyl sexuální deviant. Svůj čin postupně popsal v pěti čím dál hloupějších a neuvěřitelnějších verzích. Vždy se však opakovala jedna věta. Měl jsem před očima mlhu. Před 19 devatenáctiletým trestem ho rozhodně neuchránila. Ta kreatura musí být dopadena. Zdání klame, konstatují ještě jednou. Paradox v rozporu prvního dojmu a později zjištěné reality se mi totiž při práci na Třetím panoptikáním díle připomněl několikrát. Pachatel, který mlátil kuchyňskou paličkou na maso do hlavy nezletilou dívku a následně ji ubodal nožem, nebyl sadistický pedofil. Vysvlečená mrtvola zardoušené ženy, která se v minulosti profesně stýkala s psychicky narušenými a deviovanými jedinci, nepředstavovala oběť sexuálního agresora. A do třetice, lidská kreatura, která tu vraždila, musí být dopadena. S patřičnou dávkou zloby procedil mezi zuby člen policejní výjezdové skupiny. Emoce ostříleného kriminalisty byly pochopitelné. Polonahá mrtvolka nezletilého chlapce měla ústní dutinu zasypanou pískem. Úchylnost zločinu bizarně dekorovala bílá houba pečírka ležící těsně vedle rtů oběti. S vyděšenou veřejností zacloumaly značné emoce. A jaká byla realita? Ne, úlevu rozhodně nečekejme. Třeba, že se nejednalo o sadistický zločin, po rozkrytí pachatelových pohnutek hrůza ani trochu nevyvanula, jen se k ní přidal smutek z toho, kam až společnost dokázala poklesnout, jak bědný je módus vivendi některých jejich členů bez ohledu na věk. Jednu dosti košatou poučku si však musíme pro čtení dalších stránek této knihy vštípit do paměti lec která bestiální vražda může obsahovat efektní, nicméně klamný barvotisk sexuální úchylky, po nejvíc sadismu. Umí zasvítit jako bludička nad bažinou, snadno dokáže, aspoň z počátku, svést ošáleného poutníka ze správné cesty. Jenomže Omyl vzniklý až hororovou atmosférou místa činu ve školní zahradě, která zkreslila primární pohled přítomných kriminalistů, je snadno k pochopení. Jak si ale vysvětlit zarážející rozpory, provázející kauzu vysoce nebezpečného sadistického predátora Ukrajince Alexandra Kravce? Konkrétně šlo o rozdílná stanoviska znalců, zkoumajících a hodnotících duševní stav pachatele, který na území hlavního města v rozmezí necelých dvou měsíců spáchal, citujme, obžalobu, jednu vraždu, pět pokusů vraždy a několik znásilnění, respektive loupeží. Jak si odlišnost expertis vysvětlit? Pachatelé dobra Na první pohled můžeme konstatovat, že od roku 1990 práva obhajoby neustále posilují. Je nabílední, že advokátská lobby v parlamentu a na ministerstvu spravedlnosti od 90. let minulého století nezahálela a nezahálí. Navíc se vždycky najde v poslanecké sněmovně či senátu pár intelektuálsky založených pachatelů dobra, kteří sice danému problému za stolik nehoví, o to víc jsou upřímně přesvědčeni, že napomáhají lidským právům. Děje se tak za spokojeného mručení vždy spolehlivě přihlouplých pseudohumanistů. Ani jedněm, ani druhým nejde o spravedlnost, natož o bezpečnost takzvané slušné většiny obyvatelstva. Takové pojmy se totiž s jejich vnímáním světa často a příkře míjejí. Internovat včas duševně nemocného člověka, který je postupem času víc a víc nebezpečný svému okolí? Jaká hrůza! Eliminovat dostatečně rychle sexuálního devianta, který v naplňování svých zcestných tužeb očividně přitvrzuje? Jaká nespravedlnost! Zatímco logicky uvažující, ale mlčící majorita to považuje za normál, paladinové své rázné humanity začnou rázem být v médiích na poplach. Nekriminalizujte nemocné lidi, zasluhují ohled, léčbu, nikoli zavržení. Pokud se jich zostra zeptáte, co zasluhují mrtvé oběti jejich chráněnců, nafouknou uraženě obličej, ale stejně je nezvykláte. Je přece o tolik vznešenější bojovat za práva minorit, jedno jestli obskurních či problematických. Nenávist z něj přímo čišela. V našem soudnictví jsme si už také zvykli na příkrou protichůdnost znaleckých posudků, Již ani neudivuje, na nejvýš hořce rozesměje, když jedny expertízy vyznějí zcela jasně ve smyslu obžaloby, druhé málo kdy zapřou, že si je zaplatil sám obžalovaný. Nic takového se ovšem v případu stavebního dělníka Kravce neodehrálo. První garnituru znalců nominoval vyšetřovatel, druhou soudce, když prostudoval trestní spis. Sterilita prvního negativního posudku, citovaného v úvodu tohoto prologu, totiž byla do očí. Jistě pachateli šlo primárně o peníze, o majetkový prospěch. Tím taky po každé začínal. Jenomže surovost a neúcta k lidskému životu, násobená jakýmsi velmi drsným, sexuálně sadistickým bonusem, ze stránek vyšetřovacího spisu přímo přetékala. Měla jsem z něj strach, Bála jsem se ho, choval se jako gauner, nenávist z něj doslova čišela. Vypověděla další z jeho obětí. A co konstatovala žena, která ze strachu o svůj život přeplavala březnovou vltavu? Jakoby mu bylo divné, že pořád žiju. Rdousil mě, mlátil mne pěstmi do hlavy. Chtěl mi zlomit vás. Nejmín dvacetkrát mi řekl, že mě zabije. Znělo to tak přesvědčivě, že jsem nakonec do té vlta vyšla. Jak je možné, že znalci hned na poprvé neklasifikovali kravce jako devianta nebo sadistu. Jsem přesvědčen, že čtenářský požitek z této mimořádné kriminální kauzy bude zajímavý i poučný. Takový jsme byli. Vraťme se ještě k případu starému více než 30 let. Jde vlastně o jakýsi justiční seriál z genezí v 80. letech minulého století, který průběžně ožíval a ožívá soudně i mediálně v půli devadesátých let, pak v roce 2000 a znovu v roce 2017. Klíčovou roli, kromě sporného sexuálního devianta a nesporného zločince a násilníka, v něm sehrála tehdejší prezidentská kancelář. Disident Václav Havel představoval pro společnost morální autoritu. Jako umělec světové proslulosti měl v boji stupím za to mstivým komunistickým režimem o něco ulehčenější situaci. Aspoň ve srovnání s méně známými, v podstatě anonymními podvratnými živly, působícími v okresních městech či na venkově. Nicméně o jeho statečnosti a odvaze nelze pochybovat stejně jako o správnosti, že právě na něho padla v prosinci 1990 prezidentská sudba. Jenomže, jenomže o tragické nesmyslnosti Havlovy generální amnestie z počátku roku 1990, hraničící s trestním činem obecného ohrožení, jsem se několikrát zmínil v minulém díle. Dnes dodám, že prezident Havel neměl po každé štěstí na lidi kolem sebe, že pod vlajkou humanity a nápravy totalitních poměrů nechal volnou ruku jedincům, kteří si takovou výsadu rozhodně nezasluhovali. Konkrétně mám na mysli Judry Janu Chalupovou dámu nebezpečně protchnutou pseudohumanismem, Bohužel taky někdejší důležitou pracovnici kanceláře prezidenta, přesně vzato ředitelku odboru Prosty s veřejností, zabývajícího se mimo jiné žádostmi o milost. O drsně káravém až řvavém vystoupení paní Chalupové před nastoupeným v úvozovkách poddanským kolegiem znalců z odvětví soudní psychiatrie, sexuologie a psychologie pod jednotícím heslem sloužili jste totalitě, máte špinavé ruce i pověst, se nejspíš ještě dnes vyprávějí za dlouhých seminárních večerů historky. Dnes už s úsměvnou úlevou. Ovšem v 90. letech paní doktorka Chalupová ráda pouštěla hrůzu, moc ráda. Taky na to měla Gebír. A co právo na omily? Jaký podíl měla tato žena na restartu zločinecké dráhy Zdeňka Rangla, narozen 1968? Mateřskou výchovou ke kriminálu. Sny o krvi mívám dost často. Zdálo se mi třeba, že jsem šel do cukrárny pro kafe. Lidi mi nadávali, že předbíhám frontu. Tak jsem vzal kuchyňský nůž a vrazil jsem ho do jednoho po druhým v té frontě. Byli v ní muži i ženy, teklo hodně krve. Tato upřímná slova pronesl v roce 1986 pozoruhodný delikvent Zdeněk Rangl. Dosti smutná, každopádně mezinárodně platná poučka o nevhodné, špatné či dokonce katastrofální rodinné výchově, kterou v dětství prošli mnozí proslulí zločinci, platila i v jeho případě. Na Zdeňkově výchově se podílela především matka, a to způsobem značně otřesným. Alkoholička, která si každou chvíli přivedla domů nového strejdu, měla zřejmě sadistické vlohy. Jedna z příbuzných vypověděla na policii, že malého Zdeňka matka zmlátila tak, až se podělal. Poté mu nadspala výkaly do úst a zbyla ho znovu. Není divu, že v psychice bez tak už živého a zlobivého kluka se cosi nenávratně skřivilo. Jako školák byl rangl svými lumpárnami pověstný. Vůči spolužákům se choval agresivně, dopouštěl se rozsáhlé majetkové trestné činnosti. Choval se jako pravý suverén, se zlodějinami si nedal pokoj ani po dosažení trestní odpovědnosti. Poprvé stál před soudem v říjnu 1983, pouhých pět měsíců po svých patnáctých narozeninách. Tehdy ještě vzala justice ohled na nízký věk obžalovaného. Zlobivý kluk dostal milosrdné dva roky podmíněně. Jenomže neobstál, přesně řečeno, na podmínku z vysoka kašlal a kradl dál, takže si v červenci 1984 vyslechl další soudní verdikt. Úhrný, už nepodmíněný trest odnětí svobody v délce tří roků. K jeho výkonu Rangl putoval do nápravně výchovného ústavu pro mladistvé v Lipkovicích. Ani v kriminále se člověk neschová před následky svých činů. Těch lumpáren nakonec vyplavalo na Rangla ještě víc. Skončila doba hájení, nebylo proč váhat ani otálet, natož šetřit spupného frajírka. V únoru 1985 si mladík vyslechl verdikt nového flastru tři a půl roku – Spolu s prvním trestem to už dohromady dělalo pět a půl roku kriminálu. Kladivo a tuška. Na pracovišti zvláštního oddělení nepanovala dne 23. dubna 1986 dobrá nálada. Třem mladistvým vězňům hodnotili vězeňští dozorci pracovní výkon kolektivně a byl to právě rangl, kterému se nedařilo plnit normu. Tvrdě se pohádal s dalším Lipkovickým spoluvězněm Martinem F a vyhrožoval mu dokonce smrtí. Další mrzutost znamenalo, když během poslední přestávky svorně prošmejdili tři cely v bezvýsledné snaze najít a ukrást dalším mladým trestancům cigarety. Nikotinový absták zřejmě zadělal na nový svár. Hádka, kdo na koho musí dělat, propukla znovu a Rangl ji tentokrát řešil několika ranami pěstí do Martinova obličeje. Když napadený mladík upadl, kopl ho Rangl několikrát nohou v pracovní obuvi do obličeje. To mě radši doraž kladivem, řval bolestí Martin. Inspirativní slova. Rangl se věru nenechal dlouho přemlouvat. Okamžitě uchopil kladivo o váze 1,5 kg a zezadu udeřil soupeře vší silou do hlavy. Martin spadl v bezvědomí na břicho a z hlavy mu tekla krev. Další z přítomných vězňů chtěl přivolat signalizací pomoc, ale Rangl mu pohrozil kladivem, jestli to uděláš, skončíš stejně jako on. Signalizační tlačítko zmáčkl, až po dlouhé chvíli sám Rangl. K jeho překvapení ovšem Martin nezemřel. Fakt jsem si myslel, že už je po něm, doznal později násilník. Když se krátce počinu převlékal za dozoru vězeňské ostrahy z montérek do tepláků, nikomu neušly čerstvé známky Ranglovy poluce. Jo, je možný, že se mi to stalo, když jsem ho bacil. Nikdy předtím jsem takový pocit rozkoše nezažil. Šlo mi o to vidět ho krvácet a chcípat. Tryskala mu krev z pusy, z nosu a když mu začala stříkat ze zadu z hlavy, bylo mi dobře u srdce i celkově, jako by ze mě spadlo 10 kilo. Lékařská zpráva konstatovala, že Martin F utrpěl mimo jiné tržně zmožděnou ránu na temeni hlavy o délce 5 až 7 cm, otevřenou vpáčenou zlomeninu temení kosti velikosti 3x4 cm, prolomenou dohloubky 1,5 cm, stejně tak zlomeninu spodní čelisti. Rangl, co by čerstvě obviněný z pokusu o vraždu, putoval do pražských bohnic, aby se tu podrobil psychiatrickému, psychologickému a sexuologickému zkoumání. Blbeček ze všech nejvhodnější Od svého příchodu na pavilon číslo 17 terorizoval Rangl slabší jedince. Jeho jednání vyvrcholilo 11. srpna 1986. Odvedl spoluvězně Oldřicha M., narozen 1947, do rohu cely a zde ho srazil na zem, když nešťastník trpící podle všeho intenzivní vazební psychózou ležel na zádech, bodl ho rangl špičatým hrotem ořezané tušky do levého oka ani tentokrát nepopíral při následném výslechu svou sadistickou motivaci. Měl jsem den předtím sen o krvi a chtěl jsem mít zase ten pocit rozkoše, jako když jsem vzal toho kluka po hlavě kladivem. Slyšel jsem, že oko vede přímo do mozku a tak jsem se rozhodnul, že někoho bodnu do oka. Tenhle blbeček mě připadal ze všech nejvhodnější, s nikým nekomunikuje a neklade odpor. Když tušku po prvním bodnutí vytáhl, očekával, že poteče krev. Netekla. Tak Bodl znova, ani tentokrát neuviděl svou oblíbenou červenou, a zažil citelné zklamání. Nepocítil jsem úlevu jako předtím v Lipkovicích, řekl psychiatrům. Na otázku zda si připadá jako člověk nebezpečný pro lidi kolem sebe, odpověděl. Každý přece dělá, co jemu dělá dobře. Někdy je to na účet druhého. Znalecký posudek PHDR Štěpánky Tůmové ze srpna 1986 zmiňuje slabě průměrný intelekt se zachováním všech základních psychických funkcí bez poruchy. Osobnost obviněného je psychopaticky strukturována, mimo jiné, s rysy nezdrženlivosti a afektivní výbušnosti s asociálními a agresivními sklony. V sexuální oblasti je zřetelná patologie. Tyto poznatky můžeme doplnit citátem psychiatrů Mudriana Huberta a Mudr Věry Kodešové z října 1986. Obviněný je osobností s polymorfně psychopatickými rysy, u které je zároveň zjišťována sexuální deviace typu agresivního sadismu. Rozpoznávací schopnosti byly zachovány, ovládací sníženy ve smyslu zmíněných poruch podstatně. Rituál s masivním krvácením. Připomeňme si několik dalších ranglových citátů, rozhodně stojí za pozornost. V těch Lipkovicích je to hrozné, ti mladiství jsou zmrdi skurvení. Vzal jsem tam kluka kladivem do hlavy, zhnusil se mi, zhnusili se mi všichni, chtěl jsem je pozabíjet. Co plány do života? Žádný nemám, dostanu trest smrti. Já těch lidí pozabijím víc a budu je zabíjet tak dlouho, dokud mi nedají špagát. Aspoň pět nebo deset jich zabiju. Kladivo nebo nůž si vždycky seženu. Když ne, už krtím je. Měl by se léčit? Ono to v kriminále není špatný. Má být člověk tady nebo v blázinci. Je mu obětí líto? Není. Vlastně je mi líto, že ten Lipkovičák přežil. Podle výpovědí spoluvězňů z NVU či pacientů z přísně střeženého bohnického pavilonu vyhrožoval rangl smrtí kde komu, ať už ranami kladivem či uškrcením drátovým okem, které si skutečně zhotovil. Nejvíc, zdálo se, si oblíbil útok na oči oběti. Vypichnutí oči, vyloupnutí oči, sliboval nenávistně lidem ve svém okolí. Jako pracovní nástroj mu měla posloužit třeba i zlomená násada od koštěte s dlouhými ostrými třískami. Trest zvýšený o dalších šest a půl roku si Rangl odpikával na borech. Ovšem ani tady se jeho pobyt neobešel bez incidentu. Dne 16. srpna 1988 zautočil zezadu proti hrdlu jednoho ze spoluvězňů žiletkou. Naštěstí zasáhl další trestanec a útok tak skončil jen krvácivým zraněním. Rangl opět zdůvodnil svou agresi sadistickými sny a touhou vidět téci krev. V souvislosti s dalším trestním řízením došlo v říjnu 1988 k vypracování nového posudku Mudr Pavlem Zemkem CSC a Mudr Karlem Hinkem CSC. Odborníci v něm hovoří, v souladu s předchozími znalci o ranglově vysoké společenské nebezpečnosti, o jeho polymorfní psychopatii s dominující agresivitou a rozvíjející se sexuální deviací ve smyslu agresivního sadismu. Napadení člověka a jeho znehybnění spojené s mohutným krvácením oběti znamená pro něho preferovaný rituál. Ranglovo IQ se teď pohybovalo v hodnotě slušného průměru 99 bodů. Při falopletismografickém vyšetření reagoval dvakrát kladně na snímky skrvavených a zohavených ženských těl. Ovšem s komentářem, ženský jsou mi celkem lhostejný, nůž bych chtěl bodat spíš do chlapa. Ženská by mi posloužila až jako náhradnice. Podle téhož posudku Rangl věděl, čeho se během svých násilných činů dopouští. Jeho schopnost ovládnout se byla ovšem v okamžiku agrese podstatně snížena. Možnost resocializace označili znalci za krajně problematickou. Rangl odešel od soudu s trestem osmi roků a putoval mezi nejtěžší zločince do Valdic. Využil svého práva a odmítl dát souhlas ke kastraci, od prosince 1988 pobýval v samovazbě. Pro nevypočitatelnost jeho agresivity se ho báli i nejdrsnější kriminálníci. Dobrý člověk ještě žije. Prezidentova amnestie v roce 1990 umazala Ranglovi rok z trestu. Toho povzbudilo, nepochybně se taky poradil s někým z osvícenců, kteří tehdy v houfném počtu navštěvovali věznice. Zkrátka a dobře v roce 1993 požádal prezidenta Havla o milost. Ta šla zákonným postupem nejprve na ministerstvo spravedlnosti, které, mimo jiné i na základě citovaného znaleckého posudku a zkoumání duševního stavu, milost nedoporučilo. Kancelář prezidenta České republiky názor ministerstva ignorovala. Ještě pohrdavěji reagovala na rozpaky pracovníků generálního ředitelství vězeňské služby ČR. Přijde o pouhý názor úředníků, kteří nemají k věci co říct a Zdeňka Rangla ani v životě neviděli. To už se přirozeně začaly o kauzu zajímat sdělovací prostředky. Judr Jana Chalupová vysvětlila blahosklonný postoj k Ranglově kriminální dráze tím, že v jejich kanceláři disponují řadou poznatků od spolehlivých lidí z terénu. Rangl se přístal obětí represivního systému, bachaři se na něho zaměřili víc než na jiné vězně a k agresi ho v podstatě dohnali. Odkud získala paní Chalupová tyto informace? Nemohu prozradit, odkud to vím, ale vím to, řekla tehdy. Podařilo se zdolat i překážku nejtěžší, totiž expertízy o zkoumání duševního stavu, především jejich jednoznačně chmurný názor na možnosti ranglovy resocializace. Stalo se totiž něco tehdy hned tak nevýdaného. Za A. Rangl si nechal vypracovat na vlastní náklady nový posudek. Za B. Kancelář prezidenta si dovolila zatajit obsah i autora nového posudku a spokojila se s konstatováním, že je úplně odlišný od posudku předešlého. Rangl svou sexuální úchylku jen simuloval. Toužil dostat se z vězení i za cenu umístění do psychiatrické léčebny. Nechal si prý proto poradit od jakéhosi protřelého recidivisty, aby podle jeho rad obalamutil experty s nedbale tajeným uspokojením zaznělo z hradu. Sám Rangl najednou prohlásil, že si při někdejším vyšetření na falopletismografu nevšímal fotek z masakrovaných a skrvavených žen, koukal jinam a myslel na sex s hezkou dívkou. Nesmysl? Hloupost? To je blbý, to se bude líbit, hlásal kdysi klasik českého humoru. Takyže ano. Po Ranglovi to opakovali mnohé hlavy pomazané i vyřčená pitomost může posloužit jako argument. Ochránce nebohých byl bych špatný reportér, kdybych navzdory tajnů zkářství Judr Chalupové a spol velice rychle nezjistil, že klíčový posudek vypracoval k datu 23. prosince 1993 někdejší poslanec a dodnes činný a odborně uznávaný sexuolog, docent Mudr Jaroslav Zvěřina. S mnoha názory tohoto jistě erudovaného pána, publikovanými v médiích, bych vřele souhlasil. Vlaskavosti gardu nazírání na Zdeňka Rangla nikoliv. Kontraposudky ve prospěch obžalovaných zhotovuje pan docent i nadále. Není to věru naposledy, co se s jeho jménem v panoptikální pentalogii setkáme. Ochránce nebohých, tak se mu podle titulu jedné brilantní fikerovky začal přezdívat. Jak zněly citace z páně Zvěřinovi tehdejší expertízy ke kauze Rangl? Posuzovaný je osobou s anomálními povahovými rysy, podpořenými dlouholetým vězněním od mladistvého věku a předcházející ochranou ústavní léčbou ve smyslu sociální maladaptace a impulzivnosti. V době vyšetření se ovšem jeho osobnost adaptuje již lépe, došlo k nespornému vyzrání, rozvíjejí se i vyšší sociální zájmy, chová se také klidněji. A co sexuální deviace, tolikrát konstatovaná předchozími znaleckými posudky? Sexuálně deviantní motivaci deliktů, kterých se posuzovaný dopustil na mužích spoluvězních, lze považovat za vysoce nepravděpodobnou. Pokud bychom ji připustili, pak musíme považovat za možné, že sexuálně deviantní tendence v průběhu dospívání a sociosexuálního zrání byly potlačeny. V současném zdravotním stavu nebyly zjištěny takové duševní poruchy nebo sexuálně deviantní tendence, které by Exploranda činili nebezpečného pro pobyt na svobodě. Vysvětlení o předchozím předstírání deviace je věrohodné. Určité problémy se sociální adaptací muže, který je od mládí žalářován, lze jistě předpokládat. Sotva je však může pomoci preventovat psychiatrické nebo sexuologické léčení. Znalec zvěřina dále uvedl, že ranglovo vyšetření PPG prokazovalo především enormně vysokou sexuální vzrušivost, přičemž jeho sexuální orientace je zcela nepochybně heterosexuální. Možnost, že by posuzovaný preferoval sexuálně agresivní podněty před podněty erotickými, ovšem neagresivními, považoval autor expertízy za rozhodně vyloučenou. Již prokázaná heterosexualita, tvrdil dále docent Zvěřina, spochybňuje údaje, že by těžké agresivní delikty vůči spoluvěznům mužům byly motivovány sexuálně. Dalo by se možná i spekulovat o jakémsi krevním fetišismu, vzhledem k opakujícím se údajům zmiňujícím Ranglova vyjádření, že toužil vidět téci krev. Ovšem, taková deviace by se především projevovala opakovanými pokusy o získání vytouženého podnětu, například nepříliš těžkými, ale krvácivými zraněními sebe a jiných osob. Konec citací. Téměř o rok později. 13. prosince 1994 byl Ranglovi prezidentem Havlem prominut dosud nevykonaný zbytek trestu s podmínkou, že v příštích sedmi letech se propuštěnec nesmí dopustit jakékoliv trestné činnosti. Z kriminálu se přestěhoval do psychiatrické léčebny, z vězně se stal pacientem. Společnost není ohrožena, vždyť rangl bude v rukou lékařů, mínila chlácholivě Jana Chalupová. Návrat bez fanfár Jaká byla holá skutečnost? Prezidentská kancelář připravovala Ranglovo propuštění na svobodu, samozřejmě v úzkostlivé snaze o naprosté vytěsnění nežádoucího mediálního zájmu. V dubnu 1996 byl Rangl přeložen na psychiatrickou kliniku fakultní nemocnice v Hradci Králové. Další znalecký posudek se už měl vyjádřit k ukončení ochranné ústavní léčby. V této souvislosti zní jistě zajímavě, tehdy aktuální, pasáž ze zprávy o sexuologickém vyšetření pomocí PPG, vypracovaná PHDR Alešem Kolářským CSC. Je přítomna anomálie, která je toho času třeba neaktualizovaná, potenciálně je však závažná spočívá v chybění rušivého účinku antierotických podnětů, například krvácejících zranění nebo znetvoření, na evokaci sexuálního zájmu. Jinak řečeno, v běžné lidské, mužské normě brání krev, zranění či dokonce mrtvý ženský objekt nástupu sexuálního zájmu. To se však u rangla nepodařilo prokázat. Ale školářský pak završil svou zprávu těmito varovnými slovy. Není li tedy u něho přímo nenormální preference, existuje aspoň chybění o něch normálních averzí. Nicméně 8. října 1996 došlo ke změně ochranné ústavní léčby na ambulantní. Delikvent se tak po dlouhé řadě let znovu ocitl na svobodě. Bývalý kurátor Přemysl Fousek sehnal svému chráněnci byt i zaměstnání. Znali jsme se od roku 1992. To, jak jsem ho vnímal já a další moji kolegové, se zcela lišilo od tehdy vypracovaných znaleckých posudků. Byl jsem to já, kdo dal první podnět k udělení milosti. Jistě Rangl těžko navazuje vztahy a kontakty s lidmi, taky zažil jen velice málo pozitivních zkušeností velmi těžko taky zvládá obtíže běžných životních situací. Svou osobností se z vězeňského prostředí ovšem vymykal. Za 15 let věznění nebyl tetován, nepije, nefetuje. Svou celu neměl nikdy vyzdobenou sadistickými nebo pornografickými materiály. Rangl nastoupil jako uklízeč v metru, ale brzy přestal do zaměstnání docházet. Exkurátor Fousek vyslovil Domněnku, že Ranglovi se zajídali posměšky od lidí v novém pracovním kolektivu. Ještě pravděpodobnější ovšem je, že profese uklízeče logicky nemohla Ranglovi přinést takový přísun financí, aby jí mi utišil touhu vynahradit si dlouhá léta odříkání, ale především. V kriminále měl svou aureolu, byť drsnou a silně chmurnou. Ovšem na svobodě představoval bráno měřítkem nové tržní optiky okrajovou nicku. Tak či tak, mladý muž, rozhodně v nejlepších letech, pohrdl nezaslouženou laskavostí amnestie a vrátil se na kriminální dráhu. Kradl v Praze i ve středočeském kraji a nešlo o žádné troškaření, především vloupáním do bytů, napáchal spolu s kumpány škody za několik milionů korun. Když už ho pálila půda pod nohama a nový kriminál byl na dohled, zaplatil jistému taxikáři, v tomto případě spíš převaděči, rovnou tisícovku amerických dolarů a vydal se do Francie, aby vstoupil do cizinecké legie. Trpím nevyléčitelnou nemocí, mám sexuální deviaci typu agresivního sadismu. Jako voják legií bych mohl zabíjet beztrestně, vyhověl bych tak své touze vidět téci krev. Komentoval před svědky své pohnutky sám Rangl. Jako slavný hudíny. Nelegální překročení tzv. zelené hranice vyšlo hned na poprvé, Potenciální legionář pak znovu přisedl do auta, které pokračovalo via France. Ve Štrasburku ovšem o člověka bez dokladů nestáli. Následovala proto zpáteční cesta do Německa, kde v Bayreuthu Rangla zadrželi. Také zdejší dopravní policii se nelíbilo, že nemá doklady. Předvedený cizinec, tvrdil, že se jmenuje Pavel Drumev, dostal želízka, byl jimi za jednu ruku připoután k topnému tělesu, zabudovanému do zdi vstupní chodby. Jenomže během zhruba 40 minut, kdy němečtí policisté prověřovali totožnost neznámého, muž sedící na lavici se spout vyprostil i za cenu bolestivě a do masa sedřené ruky a utekl zadním vchodem. Zůstala po něm jen sportovní taška s věcmi, mimo jiné holícím strojkem a také s nevelkou finanční hotovostí. To byl gol. Kousek hodný slavného čaroděje a iluzionisty Houdiniho. Unmöglich, skoprnělí Němci nevěřícně zírali na prázdnou lavici. Běžel jsem asi tři kilometry, ukryl jsem se v objektu nějaké vodárny, musel jsem počkat, až se setmí. Pak jsem se dostal do neznámé vesnice, kde jsem v jednom domě požádal o vodu. Šel jsem dál, dostal jsem se někam do polí, nakonec jsem přespal v jakési stodole. Pamatuji se, že tam stály zemědělské stroje, ale hlavně tam byla sláma, do které jsem se zavrtal, abych se bránil před zimou. Byl jsem totiž po celou dobu svého útěku jen nalehko oblečený. a opět rány kladivem. O pouhý den později, večer 27. února 1997, nahlásili znepokojení příbuzní pohřešování 660-letého Hanse Feilnera ze Špajchensdorfu. Důchodce si odpoledne vyrazil autem do přírody. Slíbil brzký návrat, chtěl si z takzvaných kočiček nařezat velikonoční kytici. Trpívá astmatickými záchvaty, léky však nechal doma, uvedla do policejního protokolu Fajlnerova rodina, když její vlastní pátrání k ničemu nevedlo. Dne 28. února poskytl Paul Hautmann německé policii poznatek, že při prohlídce svého rybníka východně od Heidenábu, což je část Speichensdorfu, nalezl na břehovém svahu gumovou holínku, nůžky na stříhání větví, brýle a kladivo se stopami krve. Hautman vypovídal kolem páté odpolední, už v půl osmé večer našli místní dobrovolní hasiči Feilmanovu mrtvolu. Nacházela se zhruba 50 metrů od kladiva a dalších předmětů zcela ponořená do vody odtokového příkopu lemovaného porostem vysokého poměrně hustého křoví ohledávající soudní lékař z Bayreuthu upozornil na několik ran zejících na Feilnerově hlavě s protnutými vrstvami kůže či jejím tržně zhmožděným narušením. Pozdější soudní pitva konstatovala sedm úderů s velkou pravděpodobností kladivem do hlavy oběti, z toho šest na levé zadní lebeční kosti, jedna mířila proti krajině pravého ucha. Feilner musel po těchto ranách ještě krátkou dobu žít, včetně okamžiku pádu do odtokového příkopu. O tom svědčil nález vody na plicích, takže konkrétní příčinou smrti bylo utonutí. Nicméně masivní zranění hlavy by podle znalců vedla k mužově skonu rovněž. Nález kladiva na místě činu odpovídal popsaným zraněním na Fajlnerově hlavě. Vražedná zbraň pocházela z vloupání do malé rybářské chatky, nacházející se od hajdenápských rybníků ve vzdálenosti přibližně 200 metrů. Zatímco holínka, brýle a teleskopické nůžky patřily oběti, náramkové hodinky kvarc, potřísněné feilnerovou krví se zeleným ciferníkem a poškozeným řemínkem, zanechal na místě zřejmě neopatrný pachatel. Pracovník dopravního inspektorátu v Bayreuthu je později označil jako hodinky, které měl v době předvedení na ruce uprchlík Drumev. Odcizený Feilnerův automobil byl nalezen 2. března 1997 u motorestu Wilcruf blízko Drážďan. Podle místní obsluhy tu vozidlo stálo už od 1. března. Daktyloskopické zkoumání potvrdilo schodu otisků prstů na hrnci z vyloupené rybářské chaty, autorádiu ve Feilnerově odcizené Toyotě a na obalu holícího strojku Wilkinson Sword stažky muže, který si říkal... Drumef. Ale kdeže? Spolupráce s českou policií brzy vynesla skutečné jméno člověka podezřelého z vraždy. Zdeněk Rangl. Moje deviace se zas probudila. Muži hledanému zatykačem Interpolu se ještě podařilo, často ohladu a zimě, protlouci zpět do Čech psancovi vyhlídky uniknout policejním orgánům měly ovšem nulovou hodnotu. Málo koho překvapilo, když byl v dubnu 1997 zadržen a obviněn. Českolipským kriminalistům vraždu Feilnera doznal. Toho 27. února jsem celý den směřoval k českým hranicím. Někdy odpoledne jsem v blízkosti dvou rybníků objevil chatku. Vykopl jsem dveře, uvnitř byl ale jen nafukovací člun a nářadí. Vzal jsem si odtud zápalky a starší kladivo, protože jsem předpokládal, že budu muset vniknout do nějakého dalšího objektu v okolí. Měl jsem totiž velký hlad a žízeň. Už jsem ale nikam nedošel, cítil jsem se hrozně unavený a tak jsem si nedaleko lehl do rákosí a usnul. Probudil mě nějaký starší muž, strkal do mě dřevěnou tyčí, něco mi říkal německy snad, kamarád, taky mi sáhl na přirození.